A již nemá! Co si to dovolujete někoho mlátit, ty vole? Tak si ti to nezná srnu, ale jde ženskou, ale... Ale podívejte! A to má to, kam se má podívat? Ty napadá, ty vole! Tak mi má normálně úplně plný gatě tamhle! To je, si nenecháte odejít. Nepůjde s vámi, dej ty si to nefoď, jo? Dobrý, tak si to vyndejte nohavice pod pátky. Vyndejte z těch nohavice. Co? Vyndejte to z těch nohavice. Já to a nevím, to musím hrvat. Mě to nezajímá. Vy běžte pryč. Hej, vy se tu neser. Hlava je týka, pojď se. A přestaň. Tam jsem volala policii, vymlíkám. Vám to dát zpátky. No, já půjdem tady zpátky. A jděte se mnou zpátky. No, ani náhodou, ani náhodou. Dej to zpátky a jde. Jdeme, říkám lakev, pojď. Jdeme. Dělá. Jdeme. Ale nikam se on nepůjde a přestaň. Tak ty si sedí na autobusu a nikam dohle zpátky. Ne, ani náhodou, v životě, tady to máte zpátky. Ne, půjdeme zpátky všichni. No, nepůjdete nikdo. Ano, a šlo to fakt to, a už to nedělej, jo, prosím tě. Nemám nic, no, nic jsem zkrát. Ne, sedat ti zemá, nedějte problémy, vytečně. Nedělejte, vytečně problémy, a jde pryč, přestaňte. No tak co, já nemusím nikam utíkat, nechte jde. Ok, můžete si to zaníst, jste tady a budete tam čistit. Prosím vás, já jsem na to zařídil, vám to dám zpátky. Tak přestaňte. Kradoste, kradoste. Já jsem nekradl, mě nechce pokoj. Já jsem to slíbil, že to dá zpátky, to tak. To mě nejde pokoj. Kradu si, kradu. No, já jsem kradu. Následky si poneseš. Hele, já jsem kradu, ty jsi normálně. Byli jsi tam zbábili. No, já jsem tam na kráně. Byli jsi tam zbábili. Tady, vole, nejsi tady sám, do prdele, vole, nemůžu spát. Nejsná, to budeme čekat na policajtu. Já mě tu nebudu pěl. Hej, do mě se ne... Budeme čekat na policajtu. Vy co děláš, ty vole? Jsi sedni a seď. To jsem ty normální? Jsi sedni, ne? A proč já bych si měl, co se, já jsem krát? Co? Já jsem krát nebo co? Patříte k sobě, ne? Patříte k sobě. Prosím tě, ona chtěla pomoct. Patříte k sobě, já jsem tě to dal zpátky. To sedni tam. Si a... No, nešaj na mě vůbec. No, já kradu. Já jsem tak krát, ty vole. Já to nenechám hodit na sebe, za jiný. Já to taky na sebe nenechám hodit, já pak půjdu a zacáluju to ze svýho, proč? A máte to zpátky, že se... Mě nezajímá. Si chytaj tu holku, mě dejte pokoj, ty vole. No, já byli jsem spolu, já to nebudu jste platit za nikoho. Jste spolupachatel, jste. No, hned já jsem byl na krámě, to víš, že jo. Byli jste policie? Jo. Aha.